Pokud bychom měli vybrat nějaké ovoce, které by charakterizovalo naši zemi, jaké by to bylo? Za mě, a možná i za vás ostatní, by to bylo určitě jablko. Jablko je ovoce, které tady roste všude a planě, ani se o něj nemusíme starat a prostě máme tady ve volné přírodě jabloně nebo jablečné sady a není vůbec žádná nouze o to mít nějaké jablko, pokud si ho chceme, že ano? A nebo občas je nouze, třeba pokud jste jako já a žijete ve městě, nemáte svoji zahrádku, nebydlíte někde na vesnici, nebo si neprojíždíte někde po kraji, kde vlastně je jedna jabloň za druhou. Potom vám nezbývá nic jiného, než že když chcete tady to ovoce ochutnat, takže musíte jít do supermarketu. Potom, co jsem se ale vrátil z Tajvanu a navštívil jsem naše české supermarkety a zjistil jsem, v jaké kvalitě tam vlastně oni nabízejí tady ty řetězce jablka, tak se mi to kupování těch jablek úplně znechutilo. A když jsem viděl, kolik stojí, tak jsem ještě nechápal, kde to žijeme. Jestli žijeme teda v České republice, anebo někde v Thajsku, nebo někde v Africe. Pokud jablka, tak jedině ze zahrádky, jak vlastní, tak někoho dalšího, anebo případně od nějakého lokálního farmáře. Ale ty jablka, které jsou v obchodě, tak nejenom, že jsou šíleně předražená, tak i ta chuť je prostě hrozná, většinou jsou nedozrálí. Potom jsou postříkaný nějakýma hroznýma chemikáliema. A to je přesně důvod, proč jsem se rozhodl teda už v obchodě nikdy jablka nekupovat, pokud situace bude stejná, jaká je současně. To, že tam koupíme jenom tady ty chemická jablka, nebo můžeme už koupit nějaký bio, ale ta cena je přemrštěná. Na to, že tady máme vlastně jablka všude, kde se podíváme, tak vůbec nechápu, proč ta cena je vlastně daleko větší než za to tropické ovoce, které sem dovážíme přes půlku světa. Jsem ale moc vděčný za to, že tady mám kolem sebe lidi, jako můj jeden z nejlepších kamarádů Štěpán, který díky němu jsem získal takhle příležitost si k němu na zahrádku natrhat nějaké domácí jabka, které nejsou ničím stříkaný. Ty jabloně tam jenom jsou během roka. Nikdo se o ně nestará, ale prostě každý rok plodí. Každý rok mají nové jablka. A ty jablka jsou úžasné. Kdybych byl odsouzený na ty supermarkety, tak si nekoupím ani jedno jabko. I když vlastně jabka mám rád. Ale takhle, jak jsem si ty jabka mohl natrhat u něj na zahrádce, tak je to prostě úžasný. Normálně přímo utržené jabka ze stromu nebo sebrané na zemi, které akorát spadly dolů. Možná nevypadá jako nějak učebnicově, jako v těch obchodech, ale mě tady ty jabka mě lákají daleko více než ty v supermarketech. A když do něj zakousnete, tak zjistíte, jak prostě chutná pravý jabko. Pravý, český, typický jabko, který máme všichni rádi. Šťavnatý, sladký, nebo podle odrůdy, některý může být víc kyselý. Je plný nějakých těch barev nebo těch charakteristiky, kterou sobě má tady to ovoce. A podle odrůdy se vlastně liší. Tady to mi hrozně v těch obchodech chybí. Byl bych hrozně rád, aby se ta situace nějak změnila. Abychom využili toho, že tady vlastně ty jablka rostou volně v přírodě. Nikdo se o ně nestará, prostě tady máme běžně za vesnicema nějakou jabloň, která plodí a přináší skvělá jabka. A tyhle jabka, i když třeba, jak říkám, by nevyhrály nějakou mis krásy, mají občas nějakou dňubku nebo jsou třeba napadená nějakýma živočichama, tak pro mě tyhle jabka budou vždycky daleko víc sexy, protože to, že to vlastně ty brouci, třeba mravenci, nebo nějaký ptáci, nebo třeba vosy jedí, tak to je jenom důkaz toho, že vlastně, že v tom nejsou ty chemikály. Pokud to jedí zvířata, tak je to správný nebo dobrý i pro nás. Já si myslím, že my bychom neměli jíst to, co nejedí zvířata. Myslím si, že bychom mohli se dostat aspoň na tu stejnou úroveň těch mravenců. Prostě pokud to nechtějí jíst ani mravenci, my bychom to taky neměli jíst. A proto bych se stranil daleko nebo co nejdál od tady těch jablek v tom supermarketu. A dal bych vždycky přednost
těm jablek od nás ze zahrádky, anebo pokud nemáme tu naši vlastní zahrádku, zkuste si najít nějakého hodného kamaráda jako já, anebo prostě běžte za nějakým lokálním farmářem, anebo objíždějte Českou republiku a myslím si, že u nás určitě nebude problém najít nějaký volně dostupný strom na veřejném prostranství, který nebude vlastně nikým vlastněn. A tam si můžete natrhat tady to naše typické úžasné ovoce, které tak krásně charakterizuje tu naši zem.